Počul jsem, že už máte za sebou první den školy. No svátky. Tahaj, že zdraví všichni lidé, a dneska tady máme další Delta Rune. Ano, je to tak, tady máme po dlouhé době. Všiml jsem si, že už se dlouho nenatočil Delta Rune díl, protože jsem si všiml jako naposledy, co se vydá, takže jedíme raz. Co si? Jo, vlastně to zavolala ta šípka na toto. Na, ještě. OK, takže minule jsme skončili u tohoto shopu, OK. Tu je co? Tu jsme došli, alebo... Jo, tu jsme došli. OK, takže tady pokračujeme. Dobře, tu máme safe. Ty nám říkáš co? Počula jsem, že tento nějaký obchod je prostě... základně rebelů, či jak to mám povídat. Ale pomoci se mi to bylo, že vlastně nevím, jak by se mi mohl pomoct. OK, jdi se to kuknu, proč ne? Per. Jo, what's up, hej, jaj, to jsou tyto retardy. Si, já jsem jadý, já jdete, kus tebe tu. OK, co máme tady? To, OK, tak mě nezajímáš počúvat mě, ale že vůbec? Ježiši. What the guy? Ty jsi, dementa. Pojď. Jsem na hovno dal hity. A do ryti. Kam se musím koukat na kolko věcí tady, počúvaj mě. To je příšerné. Bum. No to dostali, tady dostali. Pojď, už iba tyto dva. Jeden je preč. OK. Pojď a bum. Toto byl dobrý hit. Tak, tak. Pohoda. Easy. Pojď, jdíme. OK. Co je tu? Hento... Je tam čestka. OK. Bylo tam jakýsi Tension beat? Tension beat, nevím. Jdeme sem. Co je dále? Chod do ryti. Jdeš. OK, tak na teda nic se spravilo. Do ryti. Utekaj. Pakuj. Ajaj. Nic se nestalo, ne? V pohodě. Do ryti. Tu tež. To jsou kusy dementů. OK. Co tu? Kam to kam jít? Ok. Jo, můžem. Jdu dálej. O. Naskakuj. Bum, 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 bum. Jo, další. Bum, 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 bum. Další. Bum, bum. Další. Čuvaj, chill. 60 cm to nerobí něco? Nerobí, OK. Jdu dálej. A do ryti. To je co? To je toto, pohoda, jdíme dále. Ježišmarja, zas ty. Dost, já nevím co, děti. Já jsem byl vole jakási Mercyful, to je jedno. Uniful, sapci vole. Je, klec si má dropnout, jasné. OK. O, netrefil asi. To nebyl, to nebylo netrefení, to byla taktická kalibrácia. Takže to půjde zkusit to, a? Ne, máme tak jak 4 klece, aha. Poté. Noele! Promiň, prostě jsem nemohla povídat ne. Noele! Čau, Suska, jak se máš? OK, asi. Tvůj kolotoč je... Mám ho ráda. Tvůj tež? Díky. OK, to nefunguje. Přines dalšího neho sápka. Ježiši Kriste. To je tento element. Nerozumím, nechápem. Berdly?
nějaké primitivy, ty vole. Nevím. Nemám, ty vole, žádnou poňatí, co, kam s tím jít. Vidíš, šťastný za Wonderlskin, ty vole. Fajná, haha. Nekonečte texty zase tady. Já poznáte, já nemám rád texty úplně. Join. Do not join. Suppose too much. Well, dead set, ty vole, jaký si, bože, to nenávidí. A to ryti. To ryti. Je to bude iba jeden. Je akorát asi dost ťažký, co? To je v ryti, že? To asi budu muset dobít jako taxickou akt. Berdly. Bump X. OK. Co to je? A plus, do ryti. Akt, berdly, jump, X, bum, plus 18. Radši prostě nikdy nestudujte, co je. To je lahké, to se prostě musíš takto rychle rozhodovat. Kdo to bude zase celý bal... O tento, že? Budu od začátku se... Já se zabiju. Get up! Give up! Co starkej by žena give up? Nebudu na začátku, že ne? Pokračujeme dálej. Za tu ty kreténi jsou bohaté sračka. Kolik jich to je? Pohoda. Já to serem. Give up, hoďte do rytí. Dobrý. Mrtky ty pilné zde. Taká sračka. Hoďte do rytí, je mi to v rytí. Úplně. Konec? Už to nevrátí, konec série, konečně. Zasranej. Točkej, ale bez forele. Ponad tam bude stejně nějaký háček, kvůli čemu budeme muset bojovat. Tady, join. Boom. To je chodoriti. Já jsem to říkal. Už máš 4 hápka, Berdy. Oh yes! Nice! My coaster is... Je to Ricky, no. To není fér. Má královna, ty vole, pomož mi zachránit. Je zachránit ani hovno. Minutu, ty vole, zlatý. Mám nějaké ty novinky, vidíš, táto prostě dráha je, není dokončená. Co to znamená? Bolest. Co jsou za zvuky, počujeme hentu. Oh! To jsme tady! Vypadá to, že tento bordel zachránil. Come on. Jive. Boom. Aha. Kdo ty vole, král této věži odpadků? Co to pro boha? To jsem přesně čekal. Dobré. Jasně, přeskočíme všechny tyto dialogy hnusné, špinavé, prokleté. OK, prehledáme tento koš. Hned. Prehledala si to prostě a našla si vole Dark Candy. Dark Candy was added to your items, OK. Oh. Konec. To už nic zvoní. Co to je? Jsou zamknuté. Tak nic. OK, dobré. Proč tu je lidek, ty vole?
Jo, dalej. To je co toto? Je tu ty vole vidlička. Může to být Ava, co to pro boha? Kouzera se kouzus. Jo, zadal jsem. Hej! To všechny se tady vidí. Aha! Já se využiju. Aj. Toho do ryti. To je v ryti. Proč? Proč tam zrazu ty vole vyběhly jen ty sračky, okej. Okay. O! Welcome. Hensu, henty, hensu, oni hned tam přišli. Toto city? Jakého city? Jaké si info? Stopka? Fajná hudbička tu je. Bum. Co to je? Ježiši! Konečně. To prosím tě safe, to tyto dva vymytají. Taká hnusná ulička tu je. To je koš. OK. 20 tonných. Dark dollars. Zajímavo. Ježiši! Se je salekil. To se najíba sám, ale! To je co? Ne. Ne! Já končím. Co to je za sračku zás? Chvala bohu, pro boha. Chvala ptý vole. Já bych to už končil to video jinak. Tak po... Jo, tu je save, já jsem idiot. Kámo, kebyže zjistím po to, že tu je save, já jsem prešel, jako stavně se na začátku, mě by jeb. Mě by vystřelo. OK. Feel with power of the get sign. Storage. Save. OK, to save. Tak bych to asi ukončil. Takže asi tak. Takže OK, to bylo vše, pokud jsem video, že dáte like, odběr, budu se a uvidíme se u dalšího videa, tak se jedin, čus.